Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z Red War Warhammer z našeho let's play za lesní elfy. No, Durtu se tady vydal zabrat nějaké ty provincie, abychom nazbírali jantar a mohli tak upgradeovat náš věkovitý dub. Tady Arlas porazila stádo bestií, ale je pocuchaná, takže musíme se nějak rychle vrátit zpátky. Tady je hodně teda nákazy chaosu. Musíme vrátit zpátky na naše území do Hovozdu. A Straslev tady chrání tenhle průsmyk, kterým bestie proudí do našeho Hovozdu. My asi... jak to bylo? Já tady mám... Tak, prvé, pojmenování. Někdo tam měl předtím, na co jsem zapomněl, pojmenování střelců, chtěl look up. Což jako je zvláštní, ale dobře. Podívejte se nahoru. Co? Šípy? OK. A Arianox. Nebo Arianor. Arianor. Sakra, promiň. Každopádně Arianoxovi plameny se zdály mu býti nevyužity, což má pravdu, protože tady sedí a sedí a sedí a sedí. Ty koně už sloustly asi a už nejsou schopni boje, no schopny. A proto jeho jednotku přejmenujeme, respektive mu přiřadíme jinou jednotku, teda, že je stálý divák, tak aby jak si měl taky nějaké to želízko v ohni. Arianoxovi plameny, píšu to dobře? Asi jo, snad jo. Arianoxovi plameny, výborně. A tohle se teda přejmenujeme na jezdce z paseky zpátky, aby jsi měl dvě jednotky, abych tě zase nerozmazloval. Tak. Paseka věčné temnoty. Tu upgradeujeme. Tady bychom mohli postavit něco, aby tam mohli lidi verbovat nějaké... Postavíme peníze nějaký? Něco na peníze? Tohle zase? Kde to je? Tady tohle. To je takový základ, že jo, mít tam asi. Postavíme spíš ke konci, asi si říkám, druhou stranu. Kdybych tam chtěl postavit nějaký jednotky, kovárnu lesních elfů, abychom tam upgradeovali, to mě furt tak trápí tohle, že to tady nejde a přijde mi to absolutně nesmyslný a nelogický a hloupá mechanika. Máte ve hře mechaniky, které dávají smysl, které jsou logický, ať už z podstaty věci, nebo z logiky té hry daný, ale prostě to, že máme jednotku, která má pouze kopii, a pak máme jednotku, která má kopii a štít. A my když teda postavíme ten barák, tenhle, který nám umožňuje teda vytvářet ty štíty a umožňuje verbovat jednotku se štíty, tak to, že já tuhle jednotku nemůžu upgradeovat na tu se štíty, je absolutní prostě blbost. To by prostě mělo jít. No, každopádně si tady asi dáme, přemýšlím si pěchotu, ty tanečníky jsem nikdy, nebo tanečníky jsem nikdy nějak nevyužíval. To je nějak ta výhoda jejich. Nebo že bychom si tam dali driády, ale driády jsou poměrně slabé na boj zblízka, ale vydrží toho celkem dost zase. A na druhou stranu bojujeme se s Trasletem, což je stromák. Takže bychom to drželi v tomhle, že bychom se drželi jako nějakého tématu. Ne, dáme tam ty. Počkej, jak jsou na tom vůbec? Zbroj. No jasně, oni mají poloviční zbroj ty driády, to je ono. Ale mají bonus za čelní útok. Mají větší sílu zbraně. Mají větší obranu. Jsou rychlejší. Mají nižší morálku. Ale prostě jasně slabší pěchota ty driády. Mají teda víc, no jasně, no není jasně, oni jsou jiná pěchota. To není úplně jakože jasně slabší. Mají předsunutý postavení, mají dokonce spoustu dalších bonusů, což mi štve, že na to můžu najet takhle úplně, to musím asi kliknout a otevřít tu jejich pitomou Wikipedii. A nebo takhle, můžu to, jo. Okay.
Fyzická odolnost, odolnost vůči magii, zranitelnost ohněm, to nám nehrozí. Způsobuje strach, což jako zase proti bestiím a nemrtvákům, proti kterým tady nejčastěji bojujeme, je docela zbytečný, že jo, imunní vůči psychologii. To se docela hodí, schová se v lese a předsunutý postavení, no, tyhle ty jednotky mají obranu čelní. No, je dobrý mít v obě ty, oba ty typy tý pěchoty, no, hele, tady, já mám takový pocit, že tady my tady blízko nemáme nic, jakože, no, my máme tady tyhle ty parchanty, což znamená, ale že já zruším tohle. Že bych tohle zboural, ono to ale přidává růst, to teďka není, no, vlastně to je jedno, už má, ne, to je už jsem tady zase. No, ale přidává to doplňování stran, ne, co to přidává, kožešiny, no, tak to je pro obchod, že jo, ale zase na druhou stranu, nepočkej, tohle zbouráme, příjmy za hroznový vín, tohle zbourám a tady postavíme tu kovárnu, jasně, což znamená, že, no, tady máme taky, přijde, tady máme kovárnu už, okej. Okay. No, to je daleko, to je přes řeku a přes les, to je na prd, tahle provincie. Ajajajajaj. To znamená, že já tady postavím driády asi a budu tady mít i stromáka, že jo, větevnice a stromovce a tak dále. Všechnu tu krásu a parádu, kterou tady máme. Ty se hejbat nemůžeš. Vilgin nám jde na pomoc zde asi. Vilgine. Tak, Vilgin půjde sem a zřejmě s ním tady zabereme Kenneles. Tak se to samozřejmě určitě nevyslovuje. Já bych mohl zajmout ofrní assistance a zabereme tady tak nějak všechno. Zabereme tohle, my jsme s nima jak na tom, my jsme s nima tak nějak jakože dobře. Usadíme se. Tak, to zabereme. Postupně to tady musíme všechno zabrat, abychom měli dostatek jantaru na upgrade, což bude docela drahý asi. Kdo se ještě může hejbat? Durtu se může hejbat. Durtu už je takovej jakože na tom dobře. Tak Durtu. Svžak. Jako svatý žak. Jo, to je vlastně svatýčak. Dobře, my si tady přebrodíme přes tu deltu. Což teda nám zabralo skoro celý kolo. Nebo ne skoro celý, ale celý kolo. Budeme prozkoumávat se Strathotem další tady oblast, jestli tam není někdo schován. Tady stále snižujeme nákazu chaosu, která je na 15%, což není tak hrozný a mohli bychom to začít snižovat asi i tady, ne? Nebo ty potřebuješ asi, nemůžeme nasadit, to nevadí, nasadíme pak, až se tam dostaneme. Tak a tady je Orionova armáda, která teda je poblíž toho dubu, tu samozřejmě jako jasně bojují s Orionem, že jo, a jeď tím do bitvy, ale ty bitvy probíhají tady prostě na okrajích, jo. Ten věkovitý dub je ve středu našeho hvozdu a je, samozřejmě může se stát, že některý z těch stát prostě projde, jo, nestihneme ho zachytit. A kdyby prošlo a já tady Oriona neměl, protože by se tady někde poflakoval a bojoval s někým, no tak ten věkovitý dub, on sice má nějakou obranu, ale to prostě stačit nebude, že jo? To je nějakých 14 regimentů, to je málo. Proti 20 regimentům bestí, nebo prostě stačí dvě stáda po sobě a je potom. Jo? Třeba to jedno bychom odrazili, ale dvě, to už jako vůbec. Takže proto ten Orion je furt na dosah toho věkovitýho dubu a on se nehne, jo? Samozřejmě je to škoda z toho pohledu, že nezískává zkušenosti. To je. To je samozřejmě na prd, hele, dobře. Tak jsme získali jantar. Problém ale je. Že
Že co? Že je tady někde stádo, který půjde po Strathotovi. Což znamená, že já bych s ním asi měl vypadnout někam. A to podzemní asi stezkou někam úplně dopryč. Tady třeba semhle. Tak. Dobře. Ty pojď sem. A vyléčíš se tady. Durtu jde zabrat svatýho Žaka. 650. To je prostě strašně moc. My si mi určitě snížou ty zkušenosti, že jo, s nima. Naprosto jasný, ale. Ale jako upřímně je mi to úplně jedno. Vůbec mě to netrápí. Tak, kolik tady může být víc jednotek? No 10 regimentů tady může být. A co tam je za regimenty teda? 3 driády, 2 střelecký regimenty, 2 letecký se střelcema, orel a 2 stromovci, 2x stromovci. Jo. No. Počkej, mám to tady, mám. Jak jsou na tom ty Musilon, tady je Musilon. A je to přesně useklý, že jo, ten ta Britonie je někde tady, že jo, začíná, myslím, že tady až. Když tady je Musilon, tak tady je až Britonie, myslím. A nějak tak. Ale bych chtěl zabrat, to je dvakrát Jantar. Tady myslím, že ještě něco budeme stavět. Ne, tady se to staví, dobrý, tady nic stavět. Nepotřebujeme v jezdeckých síních. Co postavíme v jezdeckých síních? No tady jsem chtěl stavit teda... Jo, tady vlastně máme tu kovadlinu, nebo jak se to, kovárnu. To na to prdím, já to postavím i tady. No počkej, no, jak to je? Kde je ta hranice té provincie? Tady a tady. No, no furt lepší než sem, že jo. Tam se blbě budou dostávat. Dobrý. Já necháme to takhle. OK, další kolo. Další kolo, ne, diplomacie, ty vole. Počkej, to není špatný nápad vůbec. To není špatný nápad, se chci podívat ještě teda na to, jak kdo co tady je a jak kdo to co tady... Co se tady děje vůbec? Co tady vypadá? Já můžu uzavírat teda vojenská spojenství, které už mám dávno uzavřený se všema, takže obranný spojenství s Pavaronem, tak můžeme zkusit vojenský spojenectví. On mi dá jenom jeden jantar? Můžu vyžádat jantar? Nemůžu vyžádat jantar. Tam ten mi nabídl 2 jantary a teď... Tak počkej, tak to já počkám, až se Padawan přihlásí sám o to. Bude asi nejjednodušší. Neskoumáme žádnou technologii. Proč? Protože... Co? Protože prostě nemáme, že jo, na to. Takže... OK. Nebo máme, ale nechci. Co chceš? Přístup pro vojenské jednotky. Zjistí někde tady, proč ne? Vák kmene drtí čulebek, wow. Negativní růst, ok. To jsou drtíči, ne, to nejsou drtíči. Ty jsou tady, ne? Tady jsou drtíči, ok. A... My teda... A počkej, co ty máš vůbec za kamaráde, za... to je Khaznor, vůbec nevím, kdo to je, ale je to Khaznor. Je to level 9, což je docela zajímavý, a je zajímavý to, že tady má tažený Razorgorem smečku Razorgorů, ty kráso. To už je jiná sranda tohle. Už je jiná sranda. Jo, já tě potřebuju, chlape. My se přesuneme sem totiž, víš? Ona nás nebude moc takhle.
A my ho zkusíme picnout. 34% je docela malá šance na toho picnout. Co bychom zkusili picnout nějaký ty jeho jednotky? Jak je muselo být marný úplně. Neúspěch. Tak to bylo marný, tak nic. Tak, tady postavíme teda ještě tohle, aby tam byla nějaká posádka, aby když tam zautočí, tak abychom je jaksi zranili. Že jo? To je jasný, to dává smysl, tohle to vylepšíme teda, tohle to nic, to je příští kolo. Škoda, že se tady nedá jakože trénovat ty jednotky, jo? Že něco jaké v Hearts of Iron, což je samozřejmě absolutně odlišná hra, jiná mechanika a všechno, ale že ta jednotka sedí a nic nedělá, tak místo toho nic nedělání by mohla trénovat. Jo? Oni třeba v Hearts of Iron, myslím, že ta jednotka pak ztrácí jakoby nějakou, jestli se jmenuje připravenost, nebo prostě tu bojeschopnost, jo? Jakože počty těch vojáků, nebo prostě vybavení, nebo prostě něco ztrácí, co jí dělá jakoby slabší. A tady by to taky mohlo být s tím, že teda ona získává zkušenost, ale jakoby ta armáda, že jo? Ale že třeba přichází o nějaký o počet jednotek nebo něco. Nebo že by byla unavená, nebo ona zase na druhou stranu to musí být něco, co jako, jo, protože získáváte zkušenosti, ta jednotka je dobrá, tak musí to být vyvážený tím, že ta nevýhoda, která z toho plyne, bude docela zásadní a nebude to jenom nějaká blbost, jo, což třeba vitalita, snížení vitality by mohlo blbostí být vzhledem k tomu, že byste ji měli takhle schovanou, jako já mám Oriona někde vzadu úplně a to, že to jestli má vitalitu nižší nebo vyšší, je mi úplně jedno. Tak, dohoda o neutečení, hele, já na tebe utočit nehodlám, jako neboj, vák, jasně, ten se mi zase schoval, tenhle parchant, je škoda. Ale nevadí. Hele, mohli bychom ho vychytat jako nějak, že bychom na něj zaútočili ve dvou. Co tu půjdeš na pevnost, anebo půjdeme na bruse? Půjdeme na pevnost asi. Spojíme to. Můžeme se přesunout. Lepší přesun takhle. OK. Tak, tady můžeme stavět, teda vylepšovat tohle, tady můžeme vylepšovat tohle a tady můžeme postavit zase něco dalšího. A co to bude? To by mě teda zajímalo. Ale bychom tam postavit to jezdectvo. Já mám tady někde nějaký jezdectvo? Jezdecké síně. Já mám jezdectvo, to dává smysl mít v jezdeckých síních jezdectvo. Si myslím, že není úplně blbý nápad. Tak nic, tak to jsme tam to jsme zase tam, kde jsme byli. Co kdybychom tady postavili něco na kouzlopěvce, no, to je zase zbytečný asi. Co tady ještě můžu tak nějak jako postavit? Chrám Eret Kjall, síla magických rezerv, pohyb, rychlost pohybu po mapě 5%. No a teďka jako co to je? Jakože, že já už to mám ten Kurnův chrám, že postavený někde. A to jakože budu mít teďka 10% už, nebo jako se to nesčítá, nebo co se jako děje. A teda tyhle ty nějaký blbosti bychom mohli postavit. Protože máme Vilgina, který by se tam mohl vejít, jo, ten tam může být. Tak Threlok a Drutandor. Tak se podíváme sem, teda Threlok a Drutandor, co je Threlok? Tady Threlok, náklady na verbování jednotek a Drutandor, rychlost výzkumu. Tak to jsou taky ty dvě věci, které absolutně nepotřebuju. OK, tak dáme třeba Threlok, to je teď taky aktuálnější asi než ta technologie, protože to fakt dělat nebudu. Co tady mám, proč tady mám toho agenta, co tady větevnice, Luren, nic neděláš, nebo jako co holka, se tady flákáš? Je různý. No, já ti dám prastarý. Já mám tak prastarý, že z toho normálně zestárneš sama. Já budu zkoumat dál tady, nebo tady pokusíme nějak skřípnout ty bestie, protože to je poslední nějaký stádo, o kterém tady vím v okolí, že by se mělo potulovat a schovává se mi ve skrytých táborech. Tak uvidíme. Ah, shit!
Jo, takže stádo to přestalo bavit a zautočilo na nás, na Vilgina, neskušeného to bojovníka v armádě lesních elfů. Uvidíme, jak si povede. Má k dispozici poměrně solidní armádu, ačkoliv menší než je ta Bestie, tak má zkušenější a máme tady draka, máme stromáka hlavně, máme orla. Tak to sem máme ale čtyři, no, tak to jsem zvědavý, jak to teda zvládneme. Nemáme žádného dalšího hrdinu, který by podpořil Vilgina. A to byl přepad v podzemní chodbě, takže to bude sranda docela. Trošku mě začínají teďka trápit tyhle jednotky mě ani tak netrápí. Tady mě víc teda trápí ta moucha, která mi tady lítá před obličejem, ale rozhodně mě netrápí tyhle pěchotí jednotky, ty s těma si asi poradíme nějakým způsobem. Respektive náš stromáka drak a orel, ale tohle to mě trošku trápí, to nevím, co na to poslat. A hlavně Vilgin, jestli bude bojovat s Khasnorem, Khasnor, tak ta level 9, ta level 3, tak nevím, ale tak je to stromák, je to prastarý stromák, tak by to měl zvládnout. Podzemní bitva, to jsme za elfy snad neměli ještě, nebo, myslím, že ne. Já myslím, že za elfy jsme podzemní bitvu ještě neměli. 21 to je dobrý, ale já mám taky pocit, že my nemáme žádného kouzelníka, takže no, to není pocit, to je pravda. Jo, počkej, my jsme takhle jako, jo, měli, aha, my jsme takhle až hodně takhle blízko. Oho, tak to bude hodně intimní. A zda bestie, no. How you doing, huh? How you doing, huh? Tak, Máme čtyři řady. Understood. Moucho, táhni. Teď tady bojuju. Velím jednotkám nesmrtelných elfů. A ty mi tady lítáš před nosem. To je fakt degradace tohle. We will obey. Mě baví, jak oni to jako zdůrazňujou, že teda jako budou poslouchat, ale si říkám tak jako vy jako nějak jinak neposloucháte, nebo jako co? letecký jednotky dáme takhle na kraj. On nemá žádný střelecký jednotky, pokud jsem si všiml dobře. Tak to bude sranda. Hele, stromáka dáme vlevo. A dva regimenty stromovců vpravo, jeden regiment vlevo. Tak, já myslím, že jsme připraveni. A myslím, že bychom to mohli teda ještě takhle asi stáhnout. Kšá, moucho! Ne, čičo, to je můj dortík. Ach jo. Tak, mohli bychom takhle stáhnout, bestie na nás budou útočit, což je samozřejmě dobře teda asi pro nás. Střelci, dopředu! Může mi to někdo sakra přepnout na cinematic? Výborně. Připravit! Legolasy, připravte se! Přeblíží bestie. Přeblíží. Každou chvilkou tady budou. Každou chvilkou. Přesně tak, zaplatí za tu bolest, kterou způsobili Atel Lorienu, nebo jak se to jmenuje. L'Oréal Paříž, nebo... nemůžeš střílet šíp Karnosu, toho taky ne. A počkej ještě, tyhle, vydrž času jako husa klasu. Jak ohlušující. Jako já, jo, že ti řídu do ucha, nebo co. Ale už se blížej. Kde jsou? Tady jsou. Pochudujou. Kouša! Naše bestie. Bývalé naše bestie. No, já možná... Palte! To jsem teda přepl v moment.
Ty jo, ta efekt. Wow. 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 Tohle se mi líbí, ale hrozně se mi to líbí. To se mi moc líbí. Já bych se tak kochal. Ale musíme velet. Je hrozný. Je hrozný. Já se chci dívat na ty bitvy. Já vím, dej si záznam. To je takový voníčem pak z toho záznamu. Zpět! Stáhněte se, dráčku. Zautoč na ně. Ty zautoč na ně. Zautoč na něj. Útok! Útok! No sakra, tady prorazili řady. Útok! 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 Zpět! Zpět! Palte! Palte! Evrady, palte. Tak, kde jsme? Tady jsme. Co mi to tady zabíjí? Orlíka, orlíku, sakra. Hele, běž bojovat proti tomu jejich parchantovi, protože tomu jsme neudělali ani nil. Orlíku, utíkej. Stromák tady proti raz, dva, tři, čtyři, pět regimentů. Dráčku, pročísni tady ty řady, ať ta pěchota má taky. Horlíku, nálet. Hele, mohli byste střílet třeba? Soustřeďte palbu na tuhle tu pěchotu. Tahle ta naše pěchota trošku ztrácí. Ano, čtyři regimenty pěchoty je málo proti bestým. Oni žijou z pěchoty. Musíme zabít toho jejich vůdce. Zranění kouzlem. Kam to prdnem, ale... Tak. My máme draka. Draku, tady to pročísni. Co to jsou? Vy zautočte sem. Stromáku, pojď, musíš dozad. Tady se rozpadají naše řady. Střelci, zůstaňte. Palte. Kde jsou zbylí střelci? Jednoduše, prostě všichni střelci palte. Jo, akorát... trošku... mi tady zautočil na střelecký regimenty, se tam dostal. Nevadí, jak bojuješ. No zrovna tam nikdo není, se tam udělá místo, ty. Vítězství je na dosah ruky, paráda. Zabho šmejda. Tak, dráčku, orlíku, trošku to. Koho pročísneme ještě? Už zdrhaj, už utíkaj. Tak to je krása. Vítězství! Vítězství, ubránili jsme se. Solidní ztráty teda. Solidní ztráty. Tady bojuješ. Wow, wow. To je elfí grupáč tohle. Evidentně. Zdrhá. Orlíku, ústup. Bacha, tě netrefí. Ty jsi trošku vykoupal v té
krvi bestií, co? No. Ještě něco chytneš ty, bouné. Budu se poslat do nemocnice. Nic, končíme bitvu. Končit bitvu. Těsné vítězství, ano, tentokrát je to pravda, ale evidentně, když se podíváte na ty počty jednotek 571 proti 1471, to je skoro trojnásobná přesila. To je dvojnásobná přesila. Aha, my jsme ztratili 161 jednotek, on ztratil půlku své armády. Talisman, kámen štěstí, wow. Postup, krása. Takže... jako zas tak úplně marný to nebylo. Nezařízneme. By to chtělo tohodle druhýho, který by ho dorazil, a i když zase na druhou stranu s 12 regimentama to úplně nevidím nějak nadějně, že by ho dorážel. Ale můžeme použít našeho agenta, který se pokusí... Ty ani když je zraněný, tak nemá nějak větší jako šanci neúspět. Co ten druhý agent, kde je? Ten je až tady. No dobře. No dobře, no. Co jsi ty dostal? Počkej, já jsem mu nedal ani žádnou zbroj, nic, ty kráso. To byla zkouška ohněm, to bylo schválně, ale... dáme mu tohle magii, ne, protože to nepotřebuje vzácné, průrazné zbraní, útok zblízka, neobvyklé, hele, tohle je dobrý, to já nevím, jestli je lepší tohle průrazné zbraní 15, anebo tohle, kde máš víc věcí a ještě má schopnost, ta schopnost je, no to je krásná schopnost, to si vezmeme jako lektvar rychlosti, no to bude potřebovat a talisman má kámen štěstí, což dělá co, fyzická odolnost 10, dobře, tady nic nemáme, paráda, neslyšně. Šance na únik pomocí kořenů světa, šance na úspěšný přepad. To je dobrý, hele, to bude přepadátor tohle. To bude přepadátor náš, jo. A samozřejmě jsem dodal to, co jsem chtěl nejvíc, a to tohle. No, tady ani ta naše jednotka, ta armáda není nějak jako vylepšená. Musíme vylepšit trošku. Tak. Můžeme už projít normálně, můžeme, zautočíme. Tady jsem viděl někde ještě jedny bestie, což je trošku teda, ano, usadíme se, výborně, tak postavíme to tady, výborně, tak, to jsem nechtěl samozřejmě, že? Já tam asi budu muset přesunout Strasleta, anebo tam přesuneme Arlas, ta je blíž, Arlas, pochodové postavení, a musíme do paseky, anebo do paseky, vezmeme to do paseky, to je otázka, jestli to vzít takhle, anebo takhle, uvidíme, necháme si to přesně mezi, aby nám to vyšlo výhodně na obě strany, protože on do paseky snad nepůjde, tam máme slušnou, no tam nepůjde, to by byla sebevražda pro něj, jako to by jako asi úplně nedopadlo dobře z jeho strany. Nám se tady, budeme mít takový menší sraz agentů, tak se pokusíme ho zabít, to šmejda. No a tím pádem, já jsem tady začal spojovat takhle, takhle teď to udělám teda. Tak jo, to všechno, to zelený je lesní elfů, tak se nám to tady hezky tak nějak jako hromadí, ty naše provincie a všechno to zelená hezky. Možná dobijeme celou tu nějak mapu, to nevím, to asi ne. Ale máme dva jantary, my potřebujeme na dub 6, že jo, 9 dokonce, 9 potřebujeme, no. Takže tak, jo, no a to bude pro dnešek vše. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry Total War Warhammera, zažil Let's Play za lesní elfy a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.